Takže ahoj, já vás vítám u mého prvního videa, což je uvítací video a já jsem Scarlett Pertwell a budu natáčet Star Stable Online. Budu natáčet music videa, příběhy, aktovky a tak dále. Takže, jako první vám asi ukážu moji stáj. Tak jdeme na to. Jestli byste chtěli něco o mě víc vědět, všechno bude v popisku videa. Tak jo, jsme u stáje. Tak jo, tak jdem na to. You enter your star. Tak, hotovo. Takže, jak si můžete všimnout, jako první ho tady mám Freeze. Pak tady mám Englishe. Pak tady mám Morgana černýho, tady Quickstart, na který teď sedím, tohle je Lipicán a tohle je můj poník a tohle je Freeze. Tak jo, a teď jdem tady, to jsou poslední koně, takže tady máme Jorvik Blood a tady máme normál, jako normál koně. No, tak jo. Takže jdem ven. Tak. Jo. Dobře. Tak. Tohle by bylo asi pro dnešek všechno. Tak se s váma loučím. Ahoj. Pa, pa, pa.